Nieuwe en die scherm. Kerstje. Eddie. Kom eens. Nu poets je. Poets? Doe je chocola. Doe je chocola. Když se už to umí odezdávat přímo do ruky. Občas sice teda se mu to ještě nepodaří, ale cvičíme, že? Eddie, sedni. To je šikovný pejsek. Tak je hodný. Tak je šikovný. Eddie, pat. Je hodný. No jo. Ne. Ještě hodina míček. Edisku. Edi. Dělej, co mám. Co to mám? Co to mám? Edi. Edi. Pojďem. No přijď. No dej, no. To se šikovně do ruky. No ty jsi šikovka. Ty jsi šikovka. No. Edi, sedni. Tak je hodný. Tak je šikovka. Tady možná.